Zdravím vás, dámy a pánové, u pokračování hry South Park. Ano. South Park. Zdravím tě, Luky. I když se dnes necítím ve své kůži. A víte sami, čede, že poslední dobou si furt stěžuji na zdraví. Není to lehký, no. V minulém roce jsem obešel různé doktory, nevěděli, co se mnou je. Všechno bylo v pořádku, výsledky. Ani sám zubař prostě nevěděl, co se mnou. Ale já jsem to zjistil, co mi je. Mám problémy prostě, mě se zhoršila parodontóza, horní a spodní strana. A drtí mě to fakt brutálně, čede. Prostě horečky, různé trápení, bolesti v krku, úplně špatné dýchání a tedy. Covid to není. Takže to je super, ale prostě fakt už trpím dlouho a proto jsem aj nespustil teď ty, byl jsem v práci, ano, 2 dny, ale když jsem naposledy spustil stream před 3-4 dnama a Nechci se otálet v trápení své. Prostě jsem nějaký nachcípaný. Není to sem dobré. Ale nemějte starosti. Nemějte starosti. Já se nějak z toho dostanu. Už mi včera bylo v práci zlé. A jediný lék byl alkohol, protože jsem, jak mě byla ta parodontóza, ty děsna, ta kurva, jsem se musel včera ožrat, nespustil jsem kvůli toho stream, byl jsem byl úplně vyčerpaný a na nervy, tak aby se mi spal dobře, tak jsem si dal. A dnes to samé, protože žádná tabletka mi na mě nepůsobí. A trápil bych se, než bych usl. No, ale abych nemluvil jenom o problémech, víte, jaké mám teď problémy. Řeknu vám, čede, pomalu se to blíží a víte, co myslím. Kolektorka Resident Evil 8, na kterou se těším. Asi si říkáte, kurva, ten Lord Lucifer je ukecaný, mluví o všem možným, ale takový já jsem. Takže počítejte, že to někdy je spověď pro vás, jak na tom jsem. Někdy informace nové, co se děje v gamingu. Prostě o všem možným mluvím, no. A jdeme na South Park. Ano, jdeme na South Park. There's some weirdo hanging out at the public storage. I'm not going back there. Zmrde, já ti to zlikvidu. A nebeč, ty kurvičko. Tys. Ty to zavření. Co máme vůbec robit? Co vůbec máme robit? Počkej, já jsem napomněl, kde se to mačka. Jo, už to mám. Už to máme.
Takže my musíme jít celou dobu rovně, rovně, rovně. A nemůžeme se tam třeba portnout? To jsem si třeba nevšiml. Ne. Takže musíme furt rovně jít. Zavřeno. To je zavřený. Nějaký papír pokrčený, skočený. Fůl stále čekáš, ty kurvičko? Stále čekáš. Bo tebe nikdo nechce, ty kurva. Santus. Určitě ČD, ta je náš domov. Ale určitě plánu, že bych si koupil potom to druhé pokračování South Parku. To je jasné. Když ukončím tady tohle, tak abych měl prostě... Tu máme kupa chyb. Nedržkuj, ty zmrdé. O. A tam nemůžeme, on se schovává, ten zmrd. A tam nejde ani na, za ním jít, ty vole, to nevím, proč tam takhle zašítej. Zmrde. Ale... Co naděláme? Ale... Randy. Pívečko, ovladač. Ty jsi celý já, celý já. Někdo si říká, asi z chatu, proč nehraješ podle toho, jak to chce hra? Protože nemám důvod. Já hraju tak prostě pro zábavu. South Park prostě hraju pro zábavu, ne proto, abych rychle udělal tu hru a dokončil ji do konce. Prostě pro zábavu. Je to prostě pro mě tahle hra zácnost, že ji hraju a užívám si každým... Tohle, zjišťuju tady každé věci. Druid. Prostě zkouším všechno možné, no. Já to tady tak pomaličku zjišťuju. Pomal jsem ti tobě, ty žide. Welcome to the neighborhood. Brchlusky, no jasné. The mighty frost giant, I stand in awe of
Kenny House. What? Oh, this isn't for me. This is for the nice people who are renting the guest house out in the back. I told you to go see the nice people renting the room behind the garage. Ona mě ta kurva nepustí. To je škoda. To je nějaký blázen. S lahvinkou Jack Daniels. Help this dama. Give me some change, goddammit. Hey. Whatever you can spare. Wanna play her up, huh? That's not nice. Just give me whatever you got on you. I'm good for it. Už skoro máme. To nemůžeme furt použít, ale nevadí. Oh, come on.
me some change, goddammit. You got any change? Zkusíme to. Wanna play rough, huh? Forgive me, douchebag. Spare change? Kurva nebezťák, ty vole. Zmrde! Vcipni! Už bys měl chcípnout, ty zmrdé. Smrt nebude, a ne, cipnout. Yes! Snad si zmrdí, ale... Jo, krysy tu jsou. To je nějaká trůhla, nebo co to je? Oh.
Podíváme se na inventář. Co to máme zajímavé nového? Je moc zajímavé. Pardon. To nejde, strefí normálně. A týs. Týs. Počkej, já se musím podívat. Aha. Nazdar, žijde. Nazdar, Kartmerová. Kartpiče. Už teď nemůžu vyslovit normálně, tyjo. Kartmanová mámo. Jsi stále kus, ty kurvičko. Kartmanová mámo. Jdeme za Kartmanem. Are you still here, douchebag? I told you to go find Token, Craig, and Tweak. Chop chop! Cože? Are you still here, douchebag? I told you to go find Token, Craig, and Tweak. Chop chop! Craig a Tweak, jo? To je jasné, že je borec. Cartman a Craig. Přesně ta Kartmanová máma. Asi to má ráda, když jí kráva, čipík. Pořádně do koníčky dává. No. Ten po mě chce. How may I be of service? You name it, we'll sell it. Deal. Good choice.
A nice purchase. Pardon. Tam bylo, kurva.